tisíce 450 korun. Výborně! Přátelé, to je 550 korun. Když tam dáte 3 kila, tak já tam doplatím 250 na 5 tisíc. Dáme ještě, vybereme ještě něco do 5 tisíc. Tak, a potřebujeme částku, potřebujeme to vědět. Tak, 20, takže jedem dál, 20, budeme počítat. Přidáme ještě něco, přidáme, přátelé. Přidáme, hele, a tady pan inženýr, pan doktor, omlouvám se, pan doktor. Krásně, 2 kilo, 220. 220, 200, 230. A jsme doma, jsme přes 5 tisíc a jdeme dál, hoši. To už nebudeme počítat, je tady vícek. Krásný, krásný. Úplně úžasný, vy jste. No a v tom jsme lepší než rosníjáci, jako. My sice jako neumíme tančit, ale umíme vybírat. Děkujeme, paráda, tyjo. Díky, super, neumíme tančit, ale umíme vybírat. Přes 5 tisíc, Tomáši Kocoure, pojď, tyjo, dej mi to tam, paráda, tyjo. Nebudem to počítat, Ivanko, ale tam přes 5 tisíc a těch 5 tisíc jsme vybrali díky Ivance Kozlový a teď velký potlesk, Franto, díky, tyjo, paráda, tyjo, Franta, díky. Tyjo, ty je prostě vědavé, očkrobářsky, prostě. Super, hele, paráda, to už nebudem počítat, Ivanka nám to pak řekne a já vám to pak pošlu v hlášení. Ondra Smeškal, Lukáši, kde teď je? Nezjistil jsi to. Ne, ale já jsem poprosil Lukáše, jestli by nezjistil, kde teď běží. Dobře, včera vyběh Saše, řekněme, že běží jak 4 hodiny denně, uběhne tak 30, 50, já myslím, že by mohl být někde u toho tábora. 60 denně, takže to je včera vyběh, to je 120, no dobře, tak je jde u Plzně, za Plzní, takže velký potlesk pro Ondru z Nového Telečkova, je od nás z Vysočiny. Ivanko, nevím, kolik tam je, tam přes 5 tisíc, ty neděkuj. My budeme rádi, když to poběží dál, hele, dej to tam, ještě tam, jak to pivo koupím, bober, ty vole. Děkuju vám všem, děkuju veselákům. On mi tady vyhružoval tím solem, ale já přece jenom jako nejsem fakt zdatnej. Já si to nechám úplně na závěr, vám zahraju večerku a tím to zavřem. A tatínky, prosím, teda, ne, možná v 7, ani kolik je hodin? 7, takže ještě děcka tam jsou, takže tatínkové, pojďte na paňáka, až děcka prostě půjdou spát, tak to pak zbalíme a kolem tý 8. Já myslím, že veseláci ještě tu hodinu uhrajou, ne? Co ta Zerska, co pije ten burčák, co jí nechutná? Co? Nechutná vám, že jo, zpěvačko? Zpěvačko, že mám ten burčák nechutná. Cože? Je dobré, tak se musíte pořád napít, aby vám to líp pívalo. Takže veseláci, přes 5 tisíc, nevíme kolik, protože to je bambilion, možná 6. Ivanko, ty jsi výborná. Protože Ivanka to spískala. Já bych vám všem chtěla strašně moc poděkovat. Kdo někdy pracoval na drace kabely, tak ví možná celý ten příběh Ondrův. A já jsem měla to štěstí, že jsem se s ním letos setkala, dá se říct poprvé. Je to kluk, který by vám předal strašně moc energie, i když má veliký handicap a jeho strašným snem je být jednou na olympiádě a dělá proto všechno, aby prostě se tam dostal. Teď momentálně potřebuje speciální kolo a první, co začal, bylo, že chce tímto během dát nebo založil nějakou sbírku na podobně postižené děti. Když se podíváte na jeho internetové stránky Ondřej Zmeškal, tak.cz, tak tam všechno najdete, jsou tam úžasné články o jeho životě a přála bych každému, aby se s tímhle klukem potkal, protože je to úžasný člověk a myslím si, že za nás, za všechny mu přejeme, aby se ten jeho velký sen splnil. Moc děkuju. Ivanka Kozlová a Ondřej Zmeškal, velký potlesk. A já vždycky říkám, mě ty kámoši říkají, ty Karle, proč děláš toho starostu, to je to samé jako, furt jsou nějaký problémy. Právě proto, protože se tady potkáme a je jedno, jestli nám teče, jako
tamhle máme rozbitou silnici, to nějak vyřešíme, a když se tady potkáme a děcka jsou úsměvy na tváři a vy se všichni smějete a bavíme se, proto dělám toho starostu, protože mě to baví a mám vás strašně rád a všem krásně vám děkuju, protože přesně Ivanka je ta, která to rozjela a my jsme vybrali na Ríšu z Obyčnova a teď jsme vybrali na Ondrovu a příště vybereme na někoho jiného. Paráda, jste úžasný, díky, čau.